Tak, tady mi donesli dvě krabičky, souvisí to s matematikou. Tady máme napsáno sčítání a odčítání, tady násobilka, tak si to vyzkoušíme. Začneme sčítáním a odčítáním. Takže otevřeme si krabičku, tady máme spousta příkladů. Vidíte levý sloupec, pravý sloupec a spočívá to v tom, že jeden konec tyčinky suneme do příkladu, vybereme si a druhý konec tyčinky nám ukáže správný výsledek. Pokud je správný, rozsvítí se tady tohle světýlko. Tak si to vyzkoušíme třeba na tomhle příkladu 7 plus 9. Tak dáme tyčinku sem, 7 plus 9. Kolik pak to je? 15. Takže dáme to sem. Nesvítí. Světýlko nesvítí. Jak je to možné? 7 plus 9 přece 15. Matematiku přece ovládám, to není možné. Že by to... Mě to donesl nějaký pán, říkal, že to funguje, ale že by tam byla chyba snad v baterkách, nebo... Já nevím teda. 7 plus 9 přece 15. Ještě jednou. Je to tady 15. Mám to tady v 15. Světýlko nesvítí. No tak, není možné. No nic, vezmeme si kalkuliho přístroj a spočítáme to. 7 plus 9 rovná se 16, tak je to 16, tady ukazuje kalkuliho přístroj. No, tak svítí to, no, tak 16. No tak ty příklady jsou těžké, protože já matematiku ovládám dobře. A tohle opravdu bych řekl, teda ten pán říkal, že to je pro žáky základních škol, ale to je spíš pro nadprůměrný žáky základních škol a řekl bych průměrný středních. No, to je hodně těžký. Tady si ukážeme ty příklady, je jich tady spousty. Tady máme jedny, spousta příkladů, ale těžkých. Další. Příkladů je tady opravdu hodně. Vždycky je levý sloupec, pravý sloupec, žlutý, modrý. Ten žák může cvičit. Ale ty příklady zvládat je těžký. Nicméně, když má kalkuliho přístroj, no tak to vyřeší. Pak je ještě možnost, takzvaná vylučovací metoda. Zastrčí tyčinku do příkladu, do jakéhokoliv. No a potom bude tou tyčinkou druhým koncem strkat do všech těch dírek, až se to rozsvítí vylučovací metodou a má to. Takže to sklidíme. Tak. Vrátíme tyčinky sem. Uzavřeme krabičku. Tak. Hotovo. Dáme si násobilku a tady už to uděláme rychle. Takže tady máme dvě tyčinky. Zkusíme si třeba příklad. Hned ten první. Navlečeme to. Jedenkrát jedna, to musíme. Tak, tady máme, už to máme. Takže dáme si hned tady třeba 1x1. Příklad 1x1. Nedaří to tam.
Tyčinky jsou jako živé. Tak. Dáme si 1x2. Tak a je to tam. Přece jenom. Tak 1x2. Vezmeme si Kalkuliho přístroj. Vymažeme. 1x2 a dáme si rovná se. Je to 2. Tohle dáme opatrně sem. Svítí. Je to nějaký kontakt. Tady je to 2. No, máme to spočítané, je to 2. Tady je potřeba to trochu doladit. Je vidět, že mi zase donesli něco, co není úplně kvalitní, ale malá opravička to spraví. Takže to je už úplně jednoduché. Kalkuliho přístroj, spočítáme příklad, zapíchneme do příkladu výsledek, rozsvítí se a máme to hotové. Takže vidíte, že obě krabičky zajímavé, ale žáci s tím budou mít hodně potíží, ale potom budou vynikající žáci po prosvíčení toho všeho.